V dnešním videu se podíváme na nový Ninjago set Drak života. No a tento set má 1050 dílků, jeho číslo je 71859, no a obsahuje 8 minifigurek. Takže tady už máme toho samotného draka, hlavní stavbu tady toho setu. No a je to vlastně Drak života Ark, takže vlastně symbol zdrojového draka života. No a začneme rovnou u hlavy, protože ta je celkem zajímavá, protože má tady ty dva rohy takhle kolem hlavy. Pak na hlavě má tady ten dílek, který se dá dát takhle nahoru a dolů. No a tady ty dílky jsou všude po tady tom drakovi, i v jiných barvách. No a jak si můžete všimnout, tak vrchní část hlavy je jeden dílek s potištěním a spodní část také už brick build. No a většinou mi to na u těch draků moc nesedí, ta postavená hlava, ale tady si myslím, že je to hodně pěkný a že se to jako povedlo. Hodně se mi taky líbí na celém tady tom drakovi ty barvy, že se to tak hezky spojuje a fakt to vypadá dobře. No a podíváme se dál na krk. Tady jde vidět právě i to spojení toho krku s tím tělem. No a tady je první nálepka i z druhé strany. A první vada na tady tom drakovi je, což je jako za mě dost velká vada, je ohybnost krku, protože se dá jen takhle dvakrát vlastně pohnout. Do stran to nejde vůbec. A hlava taky nic. No hlava je sice dobrá, až na pohyb dolů, protože takhle to na maximum, co to jde, to už víc nejde. Což je trochu škoda, ale dá se to prominout. No podíváme se dál teda na nohy. Tady jde vlastně ještě vidět tady ten zlatý jakoby list. Ten dílek toho listu, jak už jsem ukazoval, ty jsou i tady, aby zakrýval ty nohy. No další nálepky. Je to vlastně celý takový, je to takový stromový drak, takže je tam hodně hnědé a zelené. Tady jsou dole taky nálepky, samozřejmě nohy se dají ohýbat celkem skoro dokola úplně. No, kolena se jako vždycky skoro pohýbat nedají a jednotlivé drápy se samozřejmě dají pohýbat jako vždycky. No a ještě teda připojení nohou k samotnému tělu, to jde nahoru a dolů celkem dobře a dopředu to jde ještě líp. No takže to by bylo k pohybnosti a teďka se podíváme na samotný ten vzhled toho draka. Já bych řekl, že takhle samostatně v klidové pozici vypadá hrozně moc hezky, že je to fakt jeden z nejhezčích draků, co Ninjago udělal, můj názor. No a podíváme se na ty křídla teda, které tomu dodávají hodně na vzhledu. Je to vlastně plastový dílek křídel, jako je teďka u většiny draků. Není to látka, je to prostě ten plast obyčejný. No ale tady ty křídla nejsou normální křídla, toho už jste si asi všimli, že nejsou normálně na boku. No a protože tady ty křídla se dají takhle otevřít. No a tím pádem pak to tady nám vlastně nechává ty technik dílky, které tomu ze začátku se mi to nelíbilo, ale pak jsem si na to nějak zvykl a už mi to nějak nevadí. No a ty křídla se ještě, je to celkem těžký, takže já jsem nevěděl, že to jde a dají se pohnout ještě takhle. No a tím pádem pak drak je takhle hezky rozevřený. No a to podle mě vypadá hodně dobře. Až teda někomu to přijde na chuť, někomu se to zase jako hrozně nelíbí, tady ty dílky, jako co tam jdou jen tak vidět. Ale já si myslím, že je to celkem v klidu. A křídla teda mi přijdou hodně hezky propracované a hlavně taky ty křídla samotná, jako prostě ten plast, tak ten mi přijde hodně hezký design jakoby. A
taky hlavně ty barvy, to mi přijde takový hezký. No pak jsou tady ještě zatím křídla takový čepele jakoby. A to je tam jenom taky na design, nemá to žádnou funkci. Celkově tady ten set nemá žádný jako moc speciální funkce hrací. A to je asi tak všechno k tady tomu drakovi. Mně se hodně líbí, doporučil bych ho asi všem, co mají rádi takový výstavní sety spíš. Ještě na co jsem zapomněl, tak je ocas. Ten se hýbe takhle samostatně tady a potom každý ten článek tak je vlastně samostatně pohybující. A na konci je tu takový jakoby strom. Taky vlastně celkově na tom těle vzadu je tady taková cestička, jakoby. No a pak tady je místo pro figurku. V tady tom setu jsou ještě dvě malé stavby. Na první z nich je tady ta část lesa, kde hlavní specialita je tady ten meč uvnitř, který je chráněn tady těmi 4 další listovými dílky. Uvnitř je teda meč ohně, což vůbec není jakože spojené se seriálem, tohle je tu jen tak vedlejší. No pak je tu tenhle strom, který má takový 2 listy na vrchu, což mi přijde celkem hezky udělané. A pak ze zadu tak je tu tady taková nálepka se stromem, která pak otáčí tady ten meč. A kolem jsou samozřejmě nějaký takový kamínky a listy, aby to dodávalo takový neprázdný efekt. Mně se tady ty malé stavby vždycky hodně líbí v tom, že vlastně to nějak není spojený s tím seriálem a je to prostě jen tak tady, aby to prostě bylo hezký. No a tady ta stavba mi přijde celkem hezká a přidává tomu setu hodnotu. A jak už jsem říkal, tak tady ta druhá malá stavba je vlastně tady ten, jak kdyby robot, on to vlastně není robot, ale to si pak řekneme ještě u figurek. Má tady teda na každé ruce ty jakoby 2 klepeta, jsou úplně stejný na obou rukách, vlastně celý je to symetrický. Tady jsou pak 2 místa na zbraně a nohy jsou taky stejné. Líbí se mi tady ty drápy a tady ten dílek, jak je všude tady. A zezadu tak ten robot není moc hezký, ale to žádnej. A tady místo na sezení pro figurku. Může tam i stát, což si taky ukážeme. Tak tady už začínáme s figurkama a vezmeme to podle mého názoru od těch nejhnusnějších po ty nejhezčí. No a začínáme tedy Sorou. Neříkám, že je hnusná, ale používá oblek z minulé sezóny, takže není spíš moc zajímavá. Má tady ten dílek vlasů jako vždycky, zase hlava úplně co má od začátku. Pak tady to její oblečení, tak jak už jsem říkal, bylo v minulé sezóně. Vypadá hodně hezky, ale už jsme ho viděli. Což se týče i toho jejího brnění. Zezadu vypadá takhle, má tam ten její symbol a nějaký ten další design. No jako dalšího tady máme Arena, který už je o dost jinší než Sora. Maska se mu teda nemění, ale co už se mění, tak je tady ten jeho šátek, ta jeho maska, ta je teďka tmavě modrá. A taky tady má toho draka na tom jeho těle, tak je to teďka Raju a není to jenom nějaký obyčejný drak. To jeho tělo se mi hodně líbí v tom, jak je tam vidět to jeho oblečení a taky ti draci na obou stranách. Nohy, má tam nějaký pásek, pokračuje tam taky tam pokračuje ten design z toho trička jeho. No a Arin je podle mě hodně hezká figurka. No a teďka už se posouváme na ty zajímavé figurky. Za mě teda. No a tady tohle je dračí Zane. Není to teda dračí Zane, jak si ukážeme potom ty ostatní, ale má ten oblek.
Vlasy, hlava, maska normální úplně, to nebudu nějak tady o tom mluvit. Ale pak je tady ten nový armor, který vlastně je zlatý, takový, a jsou tam takové ty dva pláty, což mi přijde hodně hezké. Ze zadu mi trochu vadí, že protože tam musí být dílky na ty křídla, tak nejde vidět to jeho tělo ze zadu. No a rovnou, když už je řeč o tom těle, tak to je vlastně takový symbol toho draka zlatý a kolem šupiny. No a pak se to zase posouvá přes pásek na nohy a nohy jsou celkem klasické. No a takhle teda vypadá zezadu, můžete vidět, že tam ještě je nějaké to zlaté brnění a další ty šupiny. No a přesouváme se k záporákům a první z nich je vlastně Loyalist Leader, teda tak se aspoň jmenuje. No a tady ta postava je za mě hodně pěkná, hlavně v tom potištění toho obličeje a jak je vlastně zakrytá tou maskou. Pak tohle je vlastně ta hlavní, pak jsou i nějací vedlejší, kteří mají vlastně stejné tělo a nohy, ale tady ta má speciální tu masku a má tady tu zbraň, kterou jste si asi už všimli. No a je to vlastně zbraň z nové sezóny, nebudu to tady nějak spoilerovat. A ta se mi líbí, že je to potištěný dílek a taky ten její design je celkem pěkný dopředu. Takže z druhé strany jeho obličeje můžeme vidět, že je to vlastně doktorka Larou z Impéria. No a tady ten její obličej je fakt hrozně, se mi líbí, ta maska, jak je tam i ty zelené oči, jako ty její brýle. No a tohle je fakt hezká figurka. Tak posouváme se dál se záporákama a tady ti záporáci všichni jsou fakt hrozně hezcí. No a tady to je tedy kyselinové monstrum, nebo nějak tak. Acid monstrum v angličtině. A tady ten had má teda dílek ocasu, který pak má i design tady vepředu. Je to vlastně propojená ty jeho šupiny, jak kdyby přes celé tělo. No pak tam má nějaký řetěz a nejspeciálnější je ta hlava, která je vlastně průhledná a můžete vidět, že má vlastně dvě oči tady a z druhé strany to stejné samozřejmě. No a pak má tady tu zbraň, která je vlastně tady nějaká ta nádrž té jeho kyseliny, nebo asi tak nějak. No a tohle je fakt další hezká figurka, líbí se mi hodně ty barvy. No a můžeme se podívat rovnou na další. Tak tohle je zemní monstrum a taky poslední záporák v tady tom setu. A tady ten rovnou vlastně z něho největší pozornost jde určitě na to jeho klepeta, které v každé ruce má vlastně stejný a je to i dílek teda jeho hlavy. No a co už se týče té hlavy, tak ta se mi hodně líbí, ten jeho obličej, vlastně má v obličeju jak kdyby tu lávu, což mi přijde celkem hezké. Z druhé strany obličej není a je tam taky nějaký design, ale těch jeho kamenů asi. Pak má vlastně tady ten dílek brnění, průhledný, oranžový. A co se týče jeho těla, tak to mi přijde speciální v tom, jak vlastně tam jde vidět, jak kdyby vlastně z něho se nějak dostávalo ta láva, i když to je vlastně zemní monstrum, tak mi to tak přijde. A z druhé strany tak to vidět nejde, ale vlastně tam taky jenom pokračuje to, co je na tom těle vepředu. Tak a tady ty dvě figurky jsem si nechával nakonec a jsou to vlastně nový dračí ninjové. Vlastně dračí ninja jsme už tu měli, ale tihle jsou jiní. Tak rovnou začneme s koulem, podle mě s tím horším. Celkem se mi na něm líbí ta oranžová s tou černou, jak na té masce ta oranžová. No a mimochodem ty jejich masky jsou hrozně hezký, fakt. Je povedený, mi přijdou hodně. Má svoje kladivo nějaký obyčejný, ale co je speciální, tak jsou zezadu ty křídla a hlavně ten ocas, který je vlastně z gumy.
A možná vám to přijde někomu trochu divný, ale mně to přijde celkem hezký, ten ocas takový speciální. No jinak má tělo jako Zane, akorát trochu jiný ty šupiny. No a hlavu, tak má z jedné části tady to brýlovou, což je vlastně první chvíle, kdy je to kánon vlastně, je to i v seriálu, tady ta jejich tvář. A z druhé strany je to jeho normální Dragon's Rising tvář. A jako poslední figurku tak je tady ten dračí Lloyd. Má teda ještě asi za mě hezčí barvy, což je světle zelená a tmavě zelená. Maska je stejná jako ta koulová. Ocas a křídla taky, akorát v jiné barvě. No a líbí se mi taky, že ti dračí ninjové všichni mají jiný styl těch šupin, jak kdyby. No a Lloyd je podle mě za mě skvělá figurka. Hodně se mi líbí, jak vlastně na něm udělali ty barvy, že vlastně Cole tak má křídla i ten ocas vlastně ve stejné černé. Ale vlastně Lloyd tak má křídla světlé a ocas tmavý. Fakt se mi ty jeho barvy líbí a má tady ten jeho klasický meč. No a tohle teda byla za mě asi nejhezčí a taky poslední figurka. Ještě než si to finálně zhodnotíme, tady ten set, tak jsem vám zapomněl ukázat vlastně tady toho robota pro tady to zemní monstrum. No a když mu dáte ty zbraně, které vlastně můžete dát na tady ty dva dílky, tak on si tam vlastně i s těma klepetama jeho může stoupnout, ale jak vidíte, tak vlastně je tam hodně mezera, to se mi moc nelíbí. No a hlavně si může sednout normálně a takhle to nějak je s ním. Hodně mi to na něho sedí, že vlastně má jak kdyby ty jeho zbraně i v těch rukách, jak kdyby je to úplně stejný, akorát zvětšený. No a to je teda teďka už všechno z figurek. No takže finální zhodnocení tady toho nového setu. Začneme s figurkama, těm bych dal tak 8 z 10. Ta Sora a Aren jsou vlastně celkem stejní, jinak jsou všechny naprosto nádherné. Fakt nemám jim co vytknout. No jako další tak ty vedlejší stavby. Ten les, tak ten mi přijde hodně hezký. A ten robot, tak ten už je takový jako, podle mě přijde jako taková výplň, ale taky celkem ujde, takže vedlejším stavbám bych dal tak 6 z 10. No a hlavnímu samotnému drakovi bych dal asi, líbí se mi na něm hodně ten ocas, jak je tam ta cesta. A ty křídla, ty jsou taky nádherné. Akorát mi furt trochu vadí, jak je tam to místo, když jsou roztáhnuté a že vlastně, když chcete, aby to vypadalo, že letí, tak to vlastně nejde nějak udělat, protože ty křídla se prostě nedají tak dát. Taky se mi na něm ale hodně líbí ty jeho dílky těch listů, vlastně jak vlastně celý vypadá jak takový jakoby živoucí strom, což se mi hodně líbí, takže celkově bych tady tomu drakovi dal tak 8 až 9 z 10. Takže celkově tady ten set tak 8 z 10. No a jestli ho doporučuji, tak pokud vám nevadí ta jeho cena, což je původní nějak 2,5 tisíce, ale dá se sehnat i do 2000, tak pokud vám nevadí ta cena, tak figurky jsou už jen kvůli těm figurkám, tak bych o tom uvažoval, protože třeba ten Cole je, myslím, speciální nebo tak něco. A pokud se vám líbí prostě sety a chcete ho jen na výstavku, tohle není žádný moc set na hraní. Takže za mě 8 z 10 a tohle asi bude konec videa. Poprosím o like, odběr, pokud chcete, můžete napsat komentář. No a já už se budu těšit u dalších podobných videí.